Tak zdravím všechny, tady Melfice, se tady vítám vás u 48. části z naší gameplay série na hru Vigr. Dneska s Michaelem. Nazdarek, prase. Nazdar, úplně nečekaně, jsi objevil ve Vigoru. Takže spolu zajedeme nějaký Choromoro, víš jak, no? No, ne. Já jsem zablodil Starkova, no. Tak to je hodně velká vzdálenost, ale Starkova, jo, do Norska. Dobře ty. Já jsem dlouho šel. Aha, dlouho jsi šel, tak uvidíme, jak dlouho dojdeš se mnou. Kam daleko, jak, jo? Dobrá Čecha, jede mumbi. Tak Michael, ty jsi měl už nějaký hry s kuřátkem, viď? Jakože, on tě zasvětil do té hry jako pořádně, jo? Znáš všechno? Přesně tak, ne. Dobře, víš, čím se nabíjí? No, tím kolečkem ne, vole, tím druhým, tím hranatým, a víš, čím se chodí? Normálně tady vš... Tak to možná přežiješ, jo? Už tady všude sníh, já nechci sníh. Ale ten je luxusní. Ne, není. Jede mumbi, ne? Jo, to je základní to, hele, hlavně se vždycky podívej, jestli máš zaplý full auto vpravo dole, jo? Mám. Protože já na to tady občas zapomínám šipkou dolů, jo, si to pak přehodíš. Co, ale já jsem tady zapad! Ale... Já jsem tady normálně seklej v té textuře! No, to jsou ty začátečníci, víš co, jo? Prostě... Já nemůžu pryč. Já nemůžu nic. Dobrý, ne? Pecka. No, co taky si frajet, ty jsi to normálně dodžnul. Normálně jsem a kam jdeš? Ti dobře, vole. Ty jsi tady. Ty vole. A tady tak jako budem teď ležet, jo? Nebo jak to funguje? Ne, já ti vysvětlím, jak to tady funguje. Jestli chceš být lovec, musíš se naučit lovit. A jestli chceš se naučit lovit, musíš být trpělivý. Na luxusní kill. Takže jdeme. Jdem. Ho? Neříkal jsi trpělivý? No, trpělivě... V hlavě, než budu střílet, víš? Jinak bych střílel předčasně. No, že? No, dává to smysl, ne? Ne. Tak nic. Ale ten, tady to, ten konťák, co před náma je, no. To je náš cíl a přímo tam jsou týpci. Tam jsem viděl někoho proběhnout. Já ne, dobrý ne. Já bych asi nešel úplně před ten most. Pojď, tady, pojď spodem, pojď. Týpci se střílejí zleva. Jo, tam vidím borce. On střílí po nás! A? Aha, tak jdem na close. Ale já nechci. No. Jdi dobře. Bude rychlej proces, ale ty se radši drž dál, no. Hele, přijde před náma! Nevím, kde je, nevím, kde je! Krycí palbu potřebuji. Stromem. Ne. Já nevím, jak se pinguje, jo? Vodičku, ne. Počkej, můžu to tady vyskočit. Děkuju. A další. On to všechno přežil. Já jsem úplně levej. Uhni. Já tady umřu. Už jsem mrtvej. A jak se cítíš? Dobře. Ale já jsem umřel přímo na tobě, jo? Tak to malinko nevyšlo, jo, protože jakoby kdyby tady šlo o obkreslení nepřítele, tak mám za jedna. Tak Michael, jak se cítíš jako náš první raid? Já jsem s tím úplně v pohodě, jo. No, jo, a mám něco jako čekat příští jako raid? No teď se budou dít velký věci, to budeš koukat. Aha, dobře. Nebudeš stíhat, co se tam děje. Tak jo, tak to jsem hodně zvědavý, jdem na to. No. 300% více zásob. To mi je tak platný asi. Ale půjdeme přímo na detektor signálu, tam 100% někoho potkáme. Ale to je hrozně daleko. No, jakoby je to kousek od jako, no víš co, jako štreky mám rád, jo. Ale já se tady nepřišel procházet, já jsem přišel dělat úplně wild. Jo, aha. Tady úplně... No uvidíme, jak budeš wild, až tam dojdem, jo. Někde tady vlevo jsem slyšel nějakou zuřivou střelbu. Ale já to slyšel taky. Jo. Tak se tam přidáme, ne? Než jako dojdeme na náš luxusní cíl. Tak já tam udělám, vole, to divoký čelo tam hodím. No tak to jsem zvědavý, divoký čelo, jo. No to jsem, neznáš ještě. No to ještě ne, no. To já ti to takovej ragdoll jsem ještě neviděl, že bys jako spadnul jako čelem. A zůstal třeba stojku, jako víš co, na čele. No, to úplně nevím, ale divoký čelo to bude, jo? Dobře. A tady nikdo není. Ne, no. Tak nevím, kde se to dělo. Ale já mám takový pocit, že to bylo tady. Jo, je to někde tady. Protože tamhle je otevřený okno. Já slyším, ale to?
Týpek dal, normálně vrah je tady proti nám někde, protože tady byla střelba a on jediný přežil, že jo. Z místa činu zdrhnul, já jdu za ním. Tak já jo, vidím ho, je sám, je solista jako prase. Jdu po něm. Dobrý, akorát, že tady žádný solisti nebyli. Počkej, blížím se ke kořisti, tohle bude hodně napínavý a hodně drsný. Před náma. No, je, vůbec o nás neví. Přímo na on se střílí s někým. Jo, vidím, no. Tak to je dobrý, no, jsme nalezli někomu do rány. Mhm, a vlevo je další, který po nich střílí, dobrý, ne. A ty už jako střílíš, jo? Jo. No. Ale já nechci. Uhni. Tady do, to je velký špatný. Michael, já stěhači... Nesmíš teď házet z čelo. Já chci domů. Dělej, jdeme. A kam mám jít jako? Ale já nechci tam jít. Ale oni jsou strašně drsný, tady si týpci, tohle neznám. Za mých mladých let, když jsem ten Vigor začal, tak tady byli všichni špatní. Ale po mě někdo vystřelil. Ty vole, pozor! Vidíš vůbec nikoho? Ne, tamhle! Já ho nemůžu trefit! Na mířit ani neumím, jo? Já už nemám healy. Ale já jsem tady jak pozorovatel, za náma přímo. Pěkně, pěkně! Ještě jeden, někde vlevo. Na hlavu? Pojď, Michael, pojď. Co se stalo právě? Ne, jsou srdce teď, pojď. Ale já jsem úplně, uch. Jo? To dáme toho dobytka. Je po něm! Máme to! Výborně! Pojď, seber si toho druhýho. Zasloužíš si to už co, nebo něco takovýho prej, jo? Aura, díky, dej mi sebrat vše, okamžitě nahned, děkuju. Ale to není on. Ty jsi sundal tamhle svýho. No. Ty vole, my jsme to fakt přežili, jo. Ale viděl jsi to čelo, jo? Já jsem říkal, že bude čelo. Ty vole, ty jsi byl frajer jak svině, jako to jsem fakt nečekal. Teď jsi zazářil. Byl jsi na 5 vteřin popstar, jo? To je za zvuk. To si nevšímej. Ale já mám to, bobky. Počkej, no? V klidu. Padá airdrop, proletělo letadlo. Jo, pojď, jdeme. Ten telefon furt zvoní. Jo, je tam hráč, přímo u toho je hráč. 2 hráči tam jsou. Pecka. Jo, musíme rychle, než se vyhýluje. Oba dva šli dolů. Oha, si sebrali. Je po něm? Ještě druhej. Je po něm. Mám oba. Běžím k tobě. A nevím, kde ten loot je, já ho nevidím. Je to zeleně nahoře v té GPSce, nebo co to je? Jo. Takhle ne, to vím. A jdeme domů. My jsme tady a máme to přímo před sebou. Rychle. Tak jako Michael smekám, protože teď si, no, jako ty si úplně si přebil moje očekávání na Tyson Raid, jo? No, frajer jak svině, normálně jsi to zabil, jo? Takže máme tady trio, který mají všichni gany, a pak tady je duo, který nemá ani jednu gunu, dobrý ne. A samej odstřelovač to tady je, tak to bude zajímavý. Jdeme na detektor signálu, jo? Si na ně posvítit. Co jsi vzal za zbraň? MP5 jak svině. Dobré, já mám tady trochu takovou... Já ti ukážu, jak rychle to střílí, jo, abys měl jako představu. Jo? No, to je takový jakoby trošku rychlejší gana, jo, proto jsem si vzal 500 nábojů s sebou, protože to bude hodně drsný, jo? Má to 160 ran. To musíš úplně to, nacedník. Jo? Já mám pocit, že místo nábojů navíc bys si měl vzít barely, jo, s sebou, náhradní. Na ty náboje. Ne, na tu ganu vyměňovat, protože ty budou hořet. Pojď. A tady je to fakt samý odstřelovač, já se hrozně bojím. To já jsem ale úplně teďka úplně do nesmyslu. Když uvidíš nějaký světýlko blikat kolem tebe, tak je to velký špatný. Tady jsou 2. Přímo tam, kde to je označený. Ta trojice je úplně na druhé straně mapy. Tady máme proti sobě 2, hned tady přes ten most, pojďme. Já tady bloudím jak zmatená včela. Jak to? Mě vidíš přes zdi, no mají tak jak jdu já, ne? Tady je prostě most. Nebojíš se nic, já jsem se zatočil úplně jako hloupě. A proč se zatáčíš? No, protože jsem chtěl dát čelo. Aha. Já furt to čelo, co furt mám s tím čelem? Já nevím. Jsi jsou chudý. Co tady se dá skočit na barák, jo? No. Dobrý. Mé assassin, jo?
Hele, on běhá tamhle nahoře. No, to je on. Jdeme po něm. Jo, furt to vidím. U to. Zamávej, že seš kámoš. Nejsem. Tady je druhej, já mám ho. Je tady. Tak tady střílej. Já po mě zaběh za barák. Tak běžím, co to je? Tady naladíme prostě náče. Ne, někdo mě střílí ze zadu, to byl bejt jako prase. To mi neříkej. Byl normálně bejt jako. Jo, jdou po nás ty tři. To je jiný tým. Dobrý, ten naháč toho nech. Teď je tady to důležitější. Ale co tam, vidím je. Ale já si tady nejdřív zatancuju, víš co? To je přímo po nás. Ale já si nemůžu zatancovat. Nech, proč jsi šel ke mně, já jsem chtěl by vystel tu. No, dobrý, ne, já jsem si lehnul prostě. Ale on o tobě nevědí, jo? Jsem mrtvej. Hned za tebou ležím. A já mám takový pocit, že oni vědí. Nevědí, jde k tobě. No, on nutí o to. Teď. Teď už o tobě ví. Jsou tam dva, pěkně. OK. Teď obíhá tě ze zadu, ho máš. Jeden dole. Druhý je hned za tebou. Tak tohle už jsem nedat nemohl. Au? Tak co jsi vzal za luxusní ganec? Já mám papáš. Lachieve. Lachieve, ale Andy, tvoje oblíbená gana, pamatuješ? No to je, Lachieve, to je, co to je, to je španělská, vole, to, jo, kočka. Co? No, nebo prostě máš kočku, nevím. Která se jmenuje Lachieve, jo? No, ne, já, co? Proč bych měl doma kočku, jsi normální vůbec? Aha. A tam jsou jako slagy, nebo? Nevím. Jsem tam něco nabil. Já se radši nebudu ptát, protože v Postal dvojce ji můžeš použít jako tlumič, že jo? Tak jestli to není třeba něco společného s tou Lachieve, víš? Už se blížíme nekompromisně k cíli. Já se blížím akorát tak hodit čelo. K naší první destinaci. Co máš furt s čelem? Já nevím, vole, normálně mám asi čelo převřát. No právě kvůli tomu, jakoby, jo, vzniknul tady ten název toho videa, jo? Že Michael je nějak posedlej svým čelem. Ale jde tomu čelem, jo? Přesně. Dobrý, přesně. Ne. Vydáme se k zabedněnému domu, jo? Já jsem z toho taky zabedněný. No, tak to už je smutný příběh, ale. Ale já si zvyknu. Co? Tvoje půloha se dočasně odhalila. Jo, to na to si hodně rychle zvykni, protože to ti tady bude jakoby kakánkovat každý raid. No. Ale mě to vadí, jo? No a mě taky, a co jako? Mě vadí, že nikdo ví, kam já jdu. Já jsem tady na vycházce, vole. Se svým čelem, abych ho vyvětral. Dobře. A oni mě tady budou jako to, jo? Objeveno se. No, mě tě poukujou. Co vydržíš? Ne, tady je! Co? Kde? Za tím autem. Aha, jo, oni jsou tam dva, no. Jsem mrtvej, dobrý, ne. Tak mají kliku, poslední rejdík. Jo, bereš si Lugra, mám 19-14, tak se na něco zahrajem. Co mají ty týpci? Aha, dobrý. Ale je tam jeden týpek, co nemá nic, musíme ho najít. A jo. A naše první cesta bude k zamčenému kontejneru. Pome. A už to odevřeš, vole. Ne, dobrý. Děkuju. Ců, ale... Tak děkuju, no. Jo, já si tady vezmu Johna. No, vem si Johna. Prej, půjdeme s pistolkama, hned vyberem kontejner. Ne, asi. Nechal jsem tam jednu zbraň bez nábojů, dobrý, ne? Jako to jsi mi fakt všechno vzal, jo? Já jsem to omylem, já ti to vyhodím, ale nevím jak. Tak to si nech, teď jsi mě urazil. Ale já jsem to omylem zmáčnul tlačítko. Každý sám za sebe. A dost. A? Papa. A tohle si vezmu, jo? Děkuju. Já ti ty věci nějaký vyhodím, ale já nevím jak. Nejde, to nejde. Prostě jsi mě okrad prostě, jo? Ale ty, já jsem nechtěl, já jsem zmáčnul omylem sebrat vše. Tak jak to uděláme? Tady před náma. Já jsem ale spad dolů, co to je? Jsme detektor signálu, je ti dobře, vole. Tady musíš být still, ty fucking boy. Ale já jsem úplně... A mně se neukazuje zase ten marker, no a prostě je to před náma. Ježiš, to je vysoko. No, musíš znát zkratky, no. Nebojíš se nic, já se tady motám, jak vítr v bedně, je všechno v pořádku. Pecka. Co jsi to udělal právě? Uslyšíš. Aha. Jo, hit.
Někdo tam fakt je? Hej, ne, já tady umřu! Oh, dobře, dobře ty! Lachieve, jo? Dobrej borec. A to bylo jako on, jo? Mě nedělej. To byl fakt ten, komu jsem dal hit, jo? Jo. Ne. A bacha, bacha, někdo tady ještě žije. A vrátil nám to. Hodně rychle. Tak tohle bude ještě zajímavý. Tak co máme, tady před náma je trezor. A já toho mám trochu víc, no tady, dobře. Takže použijem přenosný detektor signál, on se mi přímo ukáže na mapě, kde je ten týpek. A je přímo tady, v té budově, on je přímo vevnitř. Vidíš ho někde? Ne. Teď po mě někdo vystřelil. Někde tady ze spoda. Já už ho vidím, on je tady v lese. Je v lese, dobrý. Ne, já ho neviděl přes ten Iron Sight. Sakra. Pojď, pojď, to dáš. Trefil jsem ho, trefil jsem ho. Ta Lachieve je fakt silná, pojď. Já už nevím, kde je. Vpravo. Levo. Přímo za stromem. Pojď mi. Ty vole, Michael normálně to tady drtí. Měl taky Lachieve, dobrý, ne? Frajer. Já střílel po tobě samopalem. Tak je blbej. Já už nemůžu, vole. Dobrý, kam mám jít domů? Já chci domů. Můžeš tady mi říct, když vidím v tlou tohle? Ale on mě zabije! A pak vidím tohle. Poslední kudlu. Dobře, tak teď vyzkoušíme můj M s tím lukem, když je takhle krásně tady vystavený, jo? Přesně vedle, vole, a to je přesně to, co jsem nechtěl. Zas vedle. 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 Ani jednou jsem se netrefil. Jak můžeš být v tlou slabý, jo, a zároveň tady to drtit? A v tlou tady máš v 60 FPS a tady máš 30, tak... Oni jsou tady slabší hráči. Co? Jakože no, ty dělá hráči, ty si teď řek reálně, že ty hráči jsou slabší než boti v tlou? Ty boti? No, jo, proti botu! No kampaň, ne? To se tak stane nad ránem. Aha, no dobře, tak jo. Já nevím, co se tady děje, prostě vigor mi jde. Pecka. No tady to ale katnem, jo, protože aspoň nějaký, aspoň ty si přežil, já jsem za to rád. Takže paní, já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentář, prostě nebude kouče, zvažte. Ale do další části, zatím čus, brci. Zdus.